Přeju krásný den. Zeptám se, jak jsme tady, jestli máte nějaký téma, který byste dneska chtěli probrat, protože za nás, jako za ARET, my chystáme na přibližně za 14 dnů novou verzi, která se bude týkat úprav v konkurzech ve zpeněžování. Máme tam nějakou drobnou úpravičku v bankách a potom samozřejmě nějaký ještě další změny různě po aplikaci. Takže pokud byste měli nějaký téma, který byste chtěli probrat, tak budu moc rád, když mi to napíšete, protože za mě bych možná chvilku jenom prošel, ukázal banky, bankovní vzory bankovních transakcí, aby jsme si řekli ještě pak případně ty návaznosti a možná nějaký drobný téma, ale pokud nepřijdete s nějakým zajímavým tématem, tak bychom to dneska měli relativně krátký, pokud není něco, co by vás aktuálně trápilo. A na příště už budu mít připravený ty novinky v konkurzech a už si budeme ukazovat nějaké drobnosti, takže co nás tam čeká. Tak pokud mi potvrdíte, že teda jsem slyšet, protože zatím nemám žádnou reakci, tak budu rád a kouknu se za chvilku na tu banku. A vidím, že někdo se odhodlal mi něco napsat. Slyšíme výborně, děkuju za odezvu. A zeptám se teda jinak, když popovídáme si trošku o bankách, bude to OK, nebo máte nějakou něco jiného, co vás aktuálně trápí, případně jestli už k vám došly zvěsti o tom, co ministerstvo chce v přezkumech. Já teda nechci to říkat jako úplně dobře, nemám tu informaci z první ruky, mám ji z druhé ruky, ale prý teda na setkání zástupců spolků a ministerstva padlo ze strany ministerstva, že bychom chtěli, aby správce u přezkumu přečetl důvody vzniku pohledávek, což je něco, s čím se teda rozhodně nepočítalo a znamenalo by to prodloužení přezkumu asi o spoustu času a hlavně to tak nějak úplně nemá zrovna moc smysl z pohledu toho samotného přezkumu a zejména pak z pohledu pochopení dlužníka situace. To taky asi nic moc nepřinese. Případně, jestli máte nějaké další novinky, a pokud ne, tak já teda začnu povídat o bankovních transakcích a budu tomu povídat trošku záměrně protože se v rámci toho připravují další rozšíření, které se ukážou ve spisech. Já zkusím tady takhle otevřít spis, jestli tady máme nějaký konkurs, ano, to bude asi úplně jedno, protože jestli se nepletu, tak asi všichni víte, předpokládám, že tady na záložce banka případně vidíte všechny bankovní transakce, které se naimportují a samozřejmě vidíte je v aktuálním měsíci v těch příchozích platbách. Já si tady vypnu ještě svoji hlavu, ať tady je na to vidět. Tak. No a do těch míst se ty bankovní transakce dostanou pomocí funkce importu, která se skrývá tady pod záložkou banka. A ten princip, to fungování je takový, že z banky máte jako výstup soubor, který obsahuje v sobě transakce a ty transakce si pomocí irisu přečtete a vložíte vlastně do spisu podle toho, kam to patří, což iris poznává podle takzvaných pravidel importu. A tady takhle kliknu. Máme tady jedno pravidlo na ukázku, což je tohleto, kde je vlastně definováno, co má iris udělat s platbou, poté, co ji identifikuje. On ji identifikuje pomocí těch zelených informací, to znamená, přijde to z nějakého účtu a přijde to na účet, který vy máte pro toho dlužníka a v tomto případě je ještě
tím znakem, který potvrzuje, že se skutečně jedná o tu transakci, kterou chcete takto zapracovat, je variabilní symbol. Obecně můžete mít další věci, můžete dávat plátcům příjmů třeba konstantní specifický symboly, nějakým způsobem to řešit podle částky, případně je žádat, aby napsali něco do zprávy, ale převážně vlastně vám jde o to, aby to přišlo na účet toho dlužníka, což je ten účet, který máme tady v ČSOB, a na ten účet by to mělo přejít z tohoto účtu, který je uspořitelný. V té chvíli, když se ještě potká ten variabilní symbol, tak si řekne IRIS OK, super, tahle ta platba patří do odlužení, které tady mám nastavený, což je Kolínský Jaroslav. Mám udělat s tou platbou, že se má zařadit k tomu spisu a má se takzvaně zpracovat, neboli udělat z ní to, co odpovídá tomu zpracování. V tomto případě by to znamenalo, že se to má zařadit do splátkového kalendáře a má se to zařadit jako typ příchozí platby plat. To znamená, v okamžiku, kdy naimportuju z banky transakce a najdu tam takovouhle platbu, teďka přemýšlím jako IRIS, tak tu platbu přizadím k Kolínskému, dám jí udělám z ní příchozí platbu typu plat. To znamená, v rámci pana Kolínského to pak bude vypadat tak, já si zkusím tady pana Kolínského najít, tady ho máme červenýho, to bude vypadat tak, že ta jedna platba se objeví v bance jako v transakcích, příchozích platbách a zároveň se taky vytvoří příjem do aktuálního měsíce. My tady ještě nemáme založení odlužení, takže já to radši ukážu u někoho jiného, kde to vidět bude, takže tady se to ukáže jako tady příchozí platba. Když budete mít export z banky a provedete pomocí pravidel import, což se provádí na téhle obrazovce, tak v té chvíli se vám vlastně všechny ty transakce buď to identifikují a zařadí se podle těch pravidel, anebo budete je moct identifikovat a říct, co s těma platbama budete chtít dělat. To znamená, v danou chvíli platba, která se nepozná podle žádného pravidla, tak ji můžete pravidlo vytvořit nebo ji zařadit do nějakého spisu. Ptám se tady takhle, jak tady jsme, protože přiznám se, je nás tady poměrně málo, tak jsou tady lidi, kteří s bankou ještě nepracovali. Jestli tady je někdo mezi váma, kdo banku takhle vidí poprvé, nebo to nedělá, je to práce prostě pro kolegy, kolegyně. Jinak zdravím Karla Šmrhu a další uživatelé. Ano, teda tím chápu, že s bankou pracujete. Tak. Teďka my dál přemýšlíme o tom, jak by to právě fungovalo s těma pravidlama a pracujeme na tom, aby se to týkalo i víc těch konkurzů. Ukazovali jsme a víte, že fungují bankovní importy samozřejmě podle pravidel, že se dají naimportovat i do financí, do příjmů. A v tuto chvíli se blíží funkcionalita, která bude tohleto dělat poměrně víc práce v rámci konkurzů a v rámci financí. Dá se to samozřejmě do financí zařadit i do odlužení, ale tam to úplně moc nedává smysl, protože většina věcí patří do splátkového kalendáře. Takže tady, když budete zpracovávat ty platby s bankou, nepracujete, tak dobře. Když budete zpracovávat platby z banky, tak v odlužení to na 99% bude splátkový kalendář a pokud ne, tak to spíš budete zařazovat jako mimořádnou platbu. V rámci konkurzu to bude padat do financí, do příjmů a z těch financí, z těch příjmů se to bude dál potom párovat na další věci, které se připravují, to znamená zejména co se týká zpeněžování a co se týká těch odchozích transakcí, když budete dělat vyplácení v rozvrhu. Tak. Pro ty z vás, co s tím pracují, máme teďka jako aktuální u vás třeba vývoj. Já jsem zaznamenal, že v rámci Unikreditu dojde ke změně, pokud jste někdo používal Unicredit, používáte Unicredit a máte od nich program Gemini,
tak ten se blíží ke svému historickému konci, takže tam pak bude zapotřebí přejít na ty exporty, importy do toho jejich standardního business netu, nebo jak oni to nazývají. Je tady někdo, kdo pracuje s Gemini, my jsme to řešili na začátku týdne s panem inženýrem Kočárkem, který je právě odsouzený k tomuto všechno změnit a vlastně začít pracovat jinak. Takže teďka už jsme s Unicredit komunikovali ohledně toho, jaký mají vývoj a máme během pár dnů od nich dostat nějaké instrukce, jak to bude a vypadá to, že bychom z nich mohli tahat ty transakce ještě o něco inteligentnější cestou, než jak to je doposud. Tak u banky tím nikdo nepíše, takže pravděpodobně nikdo není postižený teďka úmrtí systému nebo programu Gemini. Další je důležitá funkce a to jsou platební příkazy. Platební příkazy to je opačná cesta, zatímco ten import a transakce, tak ten jde směrem z banky do Irisu, tak platební příkazy to je to, co cestuje z Irisu do banky a tohleto okno, pokud jste s ním ještě nepracovali, tak je proto, abyste si ověřili, že všechny příkazy, které jste vytvořili v jednotlivých spisech, skutečně skončily tam, kde skončit měly, to znamená, byly exportovány do banky a nezapomnělo se něco odeslat. Protože asi znáte, jak to v tom oddlužení funguje, tak víte, že ve chvíli, kdy je platba takzvaně odeslána, tak z pohledu Irisu to znamená, že se z ní vytvořil soubor, který putuje do banky. V rámci oddlužení třeba rozpočítáme příchozí platbu, z toho nám vzniknou nějaké peníze přidělené pro jednotlivé věřitele a my z toho uděláme bankovní příkazy, který odešleme prostřednictvím souboru do banky. A v okamžiku, kdy dojde k tomu, že se vytvoří z toho připraveného příkazu soubor, tak v té chvíli se to nastaví tak, že u toho bankovního příkazu se nastaví, že platba byla exportována, to znamená, objeví se vám tady datum vytvoření, datum exportu, vteřinku. A teďka musím na chvíličku odběhnout. Jsem zpátky, omlouvám, technický problém. A najdete tady datum exportu. To je to datum, který nám ukazuje, že ten platební příkaz vytvořený v daném spisu byl exportován neboli vložen do souboru, který se posléze dá do banky. A pak máte zaškrtávátko platba odeslána, které se zaškrtne v okamžiku, kdy buď to se ten příkaz potvrdí tím, že zpravidla o den později si uděláte import z banky a ta transakce, která byla daná tím příkazem, se potvrdí, protože vám z banky přijde informace o tom, že ta platba byla odeslána, pak se objeví tady zaškrtnutí, nebo si to uděláte ručně, protože ne každý a ne vždycky se ty informace potkají přesně, takže pak se může stát, že se to automaticky nepozná, na vás je si to případně odškrtnout. Takže tady vidíme všechny platební příkazy, které tady mám vybrané, načtené z databáze od začátku minulého měsíce. Kdybych dal vše, tak se mi ten počet těch příkazů trochu zvětší a budu tady vidět vlastně celou historii všech příkazů. Pokud to uděláte na databázi, kde opravdu každý den exportujete stovky spisů, tak tam toho bude opravdu hodně, takže si možná chvíli počkáte, ale standardně od toho začátku minulého měsíce nebo od začátku roku by vám asi mělo stačit na to, abyste se podívali, co všechno vidíte. Ale když budete hledat příkaz, který není třeba odeslaný, který se omylem neodeslal, tak je možná dobrý podívat se na to vše, chvilku si počkat a podívat se na příkazy, které nemají datum exportu. A tady zase dostáváme k tomu používání těch filtrů. Jednoduše si najedete na to záhlaví, kliknete si na ten malinkatej filtříček, co je tady vpravo nahoře v tom záhlaví, vyberete si hodnoty a dáte si prázdný. Zaškrtnu tady prázdný a v té chvíli vidím všechny příkazy, které mám v databázi a nemají datum exportu. Takže nastala buď varianta, že jsem to zadal nějak ručně do banky, což teda v mém případě by nebylo moc pravděpodobný, anebo varianta
Druhá, zapomnělo se na to a ten příkaz nebyl odeslaný, protože vidím, že v IDISu se z něj nevytvořil exportní soubor. Ještě existuje třetí varianta, protože vy, co pracujete v odlužení, tak víte, že pokud udělám nějaký export, tak se mi tam to datum zaznamená, ale já můžu to exportování záměrně, nebo to datum exportu vymazat v tom spisu, abych mohl ten export udělat ještě jednou. Jo, takže tady vlastně v tomto případě já vidím 171 příkazů v mé cvičné databázi, které nemají datum exportu. Pokud totiž byste neexportovali, ale děláte to nějak jinak, tak si určitě musíte odškrtnout, že ta platba byla odeslána. A tady je vidět dobře třeba, že u tohoto příkazu nemám datum exportu, ani není zaškrtnuto platba odeslána, ale tady u toho příkazu mám zaškrtnuto, že platba byla odeslána, takže tady pravděpodobně došlo k tomu, že jsem ty peníze poslal jinak. Jo. Proto vlastně jsou tady ty dvě informace, jednak datum exportu a to platba odeslána, abych skutečně viděl, že ty peníze odešly, protože není větší zmatek, než když pak si vytvoříte třeba v rámci měsíce export, ten neodešlete, nebo i třeba vytvoříte soubor, ale nenacpete ho do banky, uzavřete měsíc a ono vám to jakoby zmizí z očí, že vlastně nevíte potom, že to bylo odesláno, respektive nevíte o tom, že to nebylo odesláno a tím pádem nemáte v pořádku peníze v bance a pak tam na konci odlužení si říkáte, jak to, že tady mám peníze, začnete hledat, kde nastala ta chyba, kde jsem zapomněl peníze, nebo kde se mi tady ty peníze vzaly, proč je tady mám a podobně. A je to deponace na zálohu, nebo je to něco jiného a člověk pak musí procházet, kde nastal ten okamžik, kdy se neodeslaly peníze a tohle to je právě ten způsob, jak se k tomu dopracovat, takže tady potom v rámci dlužníka si vyberete toho dlužníka, u kterého to řešíte, tak já bych tady zaškrtl si třeba tady paní Bednářovou. No a vidím, že tady mám všechny platební příkazy, které sice nemají datum exportu, ale byly odeslané. Takže tady bych případně si řekl, tak mě teda zajímají všechny příkazy, které nemají datum exportu a platba odeslána taky je prázdná. Takže si tady najedu zase na ten filtr, kliknu na to a nastavím si, že platba odeslána bude prázdný. A v té chvíli, když to nastavím, tak tady vidím jenom příkazy, které ani nebyly exportované, ani jsem u nich nějakým způsobem nenastavil, že ta platba byla odeslána, takže z mého pohledu v této chvíli jsou to věci, které měly odejít a neodešly z nějakého důvodu. A teď bych asi měl pátrat, proč. Nad to tady vidíte, že tady mám třeba nějaké platby, které mají ve zprávě napsáno ODM, což je odměna, takže kdybych si sem ještě napsal to ODM, abych si vyfiltroval všechny odměny, tak vidím, že tady ve spisu Zimmermann a tady ve mnoha dalších mám řadu příkazů, které jsou za odměnu pro insolvenčního správce a nebyly odeslaný. Celkem jsem si neposlal 59 000 korun. Takže tohle to by bylo dobrý čas od času si zkontrolovat. Zpravidla, když uzavřete měsíc a začínáte měsíc další, tak vřele doporučuji kliknout si na banka platební příkazy a zkontrolovat si to. No, takže tadyhle ta odměna, to ještě není až tak tragický, ale to, že mám příkaz, který nemá datum exportu a není tam platba odeslána, je na pováženou. No, samozřejmě po každý nastavovat ten filtr takhle je trošku složitý, takže vy už víte, že si pravým tlačítkem kliknete, vyberete si filtry, dáte si uložit aktuální filtr, napíšu tady neodeslané příkazy, čím si pomenuju ten filtr. A když se potom někdy příště budu chtít na to podívat, udělám uzávěrku měsíce, třeba přes automat a podobně, tak se pak budu podívat, jestli skutečně všechno odešlo. Takže si kliknu banka, platební příkazy, kliknu si pravým tlačítkem a z filtru si vyberu neodeslané příkazy. On se mi ten filtr nastaví a hned vidím, jestli je tam někde nějaký problém. A tím pádem, když tady mám standardně nastavený načítání z databáze od začátku minulého měsíce, tak v té chvíli vidím ty věci, které se týkají toho aktuálního měsíce, nekoukám zbytečně do toho, ale to, co se vlastně odehrálo v minulém měsíci a tím rozhodným datumem je to datum vytvoření. To znamená,
to, kdy byl ten platební příkaz vytvořený. Ono by se to mohlo vztahovat k měsíci odlužení, já nevím čemu všemu, třeba k rozpočtu, ale je to vyloženě vztažený k tomu datumu vytvoření platebního příkazu. Takže tady to jako důležitá kontrola v bance. A ještě se podívám, chtěl jsem ukázat v rámci těch importů ještě to, co tady nám svítí s číslem 1, což jsou nedokončené importy, protože teď si popovídat o tom systému práce. Někdo to má nastavený tak, že když importuje z banky, tak vlastně všechno si ten dotyčný člověk, co to dělá, odpracuje. To znamená, buď to všechny ty příkazy identifikuju, přidadím ke spisu, anebo jsou to věci, které zkrátka importovat nechci, tak jim nastavím, že prostě je nebudu zařazovat, že je vyloučím z toho importu a mám hotovo. Varianta 2 je taková, že někdo udělá import, ty transakce, které se identifikují, ty se zařadějí, on si potom udělá svoje dlužníky, to znamená transakce, které jsou v jeho dlužníkách a zbylý příkazy nechá ještě na dospracování a ty potom najdete právě v nedokončeném importu, který když si zobrazíte tuhle obrazovku banka nedokončené importy, tak se vám tady ukáže podle datumu, kdy došlo k nějakému importu a v té chvíli vám ten systém projde všechny ty transakce znovu a ukáže vám ty, které ještě nebyly zařazeny, které ještě takzvaně čekají, až je někdo zapracuje. Jo, takže je to proto, že jeden člověk udělá export z banky, naimportuje si to do Irisu, udělá si svoje věci a pak vám dá na vědomí, tak vlez si do banky a dojeď si ty věci, které jsou ve tvých dlužníkách, protože já třeba o tom nevím, nebudu rozhodovat, co to je za transakce. Takže v tom nedokončeném importu to najdete a tady se dostáváme k tomu, co vy si standardně při tom importu nastavujete, to znamená, buď to vytvoříte pravidlo, to znamená, když si třeba vezmu tuhletu platbu, tak dám vytvořit pravidlo a v té chvíli řeknu, že Iris napříště, i když takovou platbu identifikuje, tak ji má zpracovat nějakým způsobem. No, takže to je to hlavní, co byste měli dělat, vytvoříte pravidlo. Takže v tomto případě je to do paní Řehákové, já tady pravděpodobně mám naimportováno něco jiného, ale tak já tady zkusím najít nějaký spis, takže vy byste měli mít po té, co to importujete a potvrdí se vám bankovní účet, na který vám to přišlo, tak by vám to mělo identifikovat toho dlužníka. Pokud to nenastane, tak víte, že ten účet jste si ještě nenastavili k tomu správnímu dlužníkovi, protože za prvý víte, že to je váš účet, jinak by vám to export z banky nevyexportoval. A když se mi to nepotká, tak je to dlužník, který ho ještě nemám nastavený. Takže bych v té chvíli šel do spisu, našel bych si toho dlužníka a nastavil bych mu to bankovní spojení. No a pokud teda to vytvoříte a máte tady vybraného toho dlužníka, tak víte, že to patří do toho spisu. A teď si jenom řeknete, co chcete, aby se s tím stalo. Takže zařadit a zpracovat je ta základní volba. Mohli byste to pouze přiřadit ke spisu. To děláte u plateb, který nechcete, aby se z nich stala ta příchozí platba v oddlužení, tak vyberete pouze zařadit ke spisu a všimněte si, že vám tady zmizí to další nastavení, co s tou platbou udělat. A nebo můžete vytvořit trochu nebezpečné pravidlo na ignorování. To znamená, víte, že to je platba, kterou nechcete zpracovávat, že to jsou nějaké úroky nebo nějaké zbytečnosti, které zkrátka víte, že jsou věci, které z toho nechcete nic dělat, tak si dáte ignorovat a on potom takovou platbu bude rovnou zahazovat a už se vás na ní nebude ptát. Což vám zrychlí práci, ale zvažte, jestli skutečně je to správně, aby vám třeba potom neunikla nějaká platba. Tam vždycky asi by chtělo mít buď to variabilní symbol, anebo v nějaký zprávě pro příjemce, že to bude obsahovat, třeba takhle byste nastavili, obsahuje třeba slovo úrok, tak víte, že když to bude takhle, tak takovouhle platbu, když tam bude úrok, tak nechcete importovat do Irisu, protože vám nebude v Irisu k ničemu. Jo, ale standardně děláme zařadit, zpracovat, do jakého spisu a co s tím. Máme ty dvě možnosti, buď to do odložení ve splátkovém kalendáři, nebo z toho udělám příjmy a pak to znamená, že to bude něco v konkurzu nebo v jiných spisech, nějaká jiná platba. Viděl jsem, že třeba ty situace, když používáte Iris na něco jiného než na insolvenci,
Například advokáti to používají na běžnou advokátní agendu, vystavějí fakturu, pak si importují ze spisu a tady se jim to rovnou spáruje, že mají zaplacený peníze třeba od klienta nebo něco podobného. Takže tohleto, k tomu se to dá taky využít, ale náš hlavní záměr, ten účel je splátkový kalendář. No a teď musíte ještě určit, co s tou platbou, nebo jaký typ platby to bude, jestli tohleto bude nějaká třeba srážka ze mzdy nebo něco podobného. Tadyhle 1089 to bude pravděpodobně nějaký vlastní dar, který si dlužnice platí, takže bych to nastavil asi jako dar, případně nějaký vlastní příspěvek. Já teďka tady nevím, jestli něco takového tady vlastně v této chvíli uvidím. Příspěvek na splátky, takhle. Pokud by si to dlužník platil sám, tak z toho uděláte příspěvek na splátky a poté máte to pravidlo v podstatě hotové. Je tady ještě varianta blokovat pro rozpočet. To děláte u těch plateb, kdy sice tu platbu naimportujete, ale nechcete, aby se to rozpočítávalo. Jsou to jakýkoliv peníze, které nepatří standardně do rozpočtu a je potom až na uživateli, který dělá rozpočet, jestli tu platbu chce rozpočítat, tak si ji odblokuje. Takže u nejistých plateb, můžou to být třeba nějaký příjmy ze zpeněžení, chcete to sice dát do toho splátkáče, aby se tam objevilo, ale nechcete, aby se to rozpočítávalo rovnou automaticky a tady zejména míříme na ten automat, tak si zaškrtnete blokovat pro rozpočet a pak teprve budete řešit, že to rozpočtete. Právě tady je u toho ta informace, že se právě třeba čeká na vyjádření soudu, nebo tu platbu nelze identifikovat. Takže vy budete mít výtěžek z peněžení, ale čekáte na to, až vám soud povolí ty peníze použít a udělat s nima to, co s nima udělat chcete, tak teprve až v té chvíli si řeknete OK, budu ty peníze pak rozpočítat, ale to už si uděláte ručně přímo ve spisu. V rámci importu si dáte blokovat, protože nechcete, aby se ty peníze použily třeba v automatu a rozpočetly se. No a takovýhle pravidlo, já tam to blokovat teďka nedám, dám uložit a v té chvíli ono si zkontroluje, jestli nedošlo k nějakému renoncu. Tady k renoncu došlo, protože já mám u Grunzy jiný číslo účtu, než tadyhle v tom, co přišlo. Takže on mě rovnou hlásí, ale tady to asi nesedí, koukni na to ještě jednou. Já ho teda přesvědčím, že s tím nemám mít žádný problém, protože mám tady cviční data. A v té chvíli ten příkaz, který nahoře byl mezi těma neurčenýma, neidentifikovanýma platbama, mi skočil dolů do identifikovaných plateb, tudíž do plateb, které se mi promítnou, tak jak já jsem v těch pravidlech řekl. A budou zpracovaný. Takže když se vrátím celému tomu modelu, uživatel číslo 1 je ten, který umí dělat exporty z banky, vyexportuje si soubory, naimportuje si do Irisu, provedou se podle pravidel všechny platby a on si z těch neurčených plateb určí jenom ty, který potřebuje a ostatní nechá vám, uloží všechny platby, které v tom importu byly a ty nespracované platby čekají v nedokončených importech. A vy potom jako uživatel 2 můžete přijít a dodělat si svoje vlastní platby. Takže postupně budete řešit, co to tady přišlo a takhle vytvářet pravidla. Budete tady mít nějaký spis a tady Albert Česká republika, takže pravděpodobně tohle to budete chtít zařadit a zpracovat do splátkového kalendáře. Bude to pravděpodobně mzda a uložíte, vytvoříte pravidlo. Zase ignoruju, že jsem tady vytvořil něco, co vlastně fakticky asi by nebylo správně. Nebo když nechci vytvořit pravidlo, je to platba, kterou vím, že přichází jednorázově, nebo je to něco na počátku, já si nejsem jistý, že takhle mi to fakt bude chodit, že to je to ono, tak si z toho pravidlo nechci udělat, ale chci to šoupnout ke spisu. To znamená, nepotřebuju pravidlo, potřebuju to jenom zařadit, tak můžu dát zařadit bez pravidla. A v té chvíli nevytvářím pravidlo, to znamená celá ta sekce pro tu identifikaci je vlastně zbytečná, protože nepotřebuju uložit žádnou identifikaci, jak tu platbu poznat. Jenom budu mít vybráno, že to má být paní Bartošový a že to půjde do splátkového kalendáře, řeknu si, že to je třeba dar a zařadím to jednorázově do toho spisu. Jo, takže nevytvářím tu identifikaci, podle který se v dalších budoucích importech by taková platba identifikovala, ale je to jednorázová věc a dám uložit a mám to tady dole. Jo, takže tady jsem k paní Bartošovi teďka přihodil 2
platby a k panu Grunzovi 1 platbu. Takhle bych si prošel všechny platby. Pokud bych našel nějakou platbu, která je taková, že ji importovat nechci, že to je nějaký nesmysl, tak bych mohl stisknout tlačítko ignorovat a v té chvíli ta platba skočí dolů jako ignorovaná. Tady si všimněte, že tady je ten stav, co s tou platbou se má dělat. Dole nová příchozí, pouze přiřazeno ke spisu a ignorováno. Vždycky si to můžete rozmyslet. Jo, takže tady můžu dát zrušit, ignorovat a v té chvíli mi to vyskočí nahoru zase a mohu s tou platbou dělat něco jiného. Když si udělám všechny zase svoje dlužníky, které jsem si udělat chtěl, no tak dám uložit. Tím pádem ty platby, které jsem identifikoval, se mi uloží do spisu a ty ostatní čekají na dalšího uživatele Irisu, až si k tomu sedne a ty platby si dodělá. Takže teďka, kdybych já udělal toto, co jsem dělal před chvilkou, šel bych do banka, nedokončené importy a vyberu si ten nedokončený import, tak teďka už nemám 53 plateb, ale mám jich jenom 50, protože 3 jsem před chvílí zpracoval a zbývá mi tady těch 50 řádků, které bych měl zpracovat. Teda tady jich je 21, mám tady potom v odchozích platbách nějaké další platby, které se nepotkaly vůbec ničím, takže jsou nespracované. Tady vidím takhle případně všechny platby. Jo, takže to je ten postup práce, že si postupně každý odbaví svoje dlužníky. Má to výhodu v tom, že člověk dělá jenom to, co nezbytně potřebuje a zbytek si udělá ten, kdo v té věci něco ví. Má to nevýhodu v tom, že na to můžete zapomenout. Proto pokud byste tenhle mechanismus používali, tak vždycky se koukněte do banky, jestli tady vám nesvítí nějaký nedokončený import. A pokud ano, tak se podívejte, co to je a zkontrolujte si, buď to zahoďte, když už jsou to třeba nějaké historické věci, které víte, že jste zpracovali, anebo si to dodělejte, protože tam na vás čekají nějaké další platby. No, takže já teďka se podívám ještě na tu dlužnici Bartošovou, Jarmilu, aby jsme viděli, co se nám z toho stalo. Takže teďka jsme tady přímo v té dlužnici a v financích tady nemáme, to byla asi jiná dlužnice. Možná jsem byl Bartošová Jarmila, teď mám dvakrát Bartošovou Jarmilu. Jo, tak tady to je to správný, takže tady mám v aktuálním měsíci těch 44 139, ty tady mám zapsaný jako v tom splátkovém kalendáři a v rámci financí bych tady měl mít, nebo já tohle všechno sem, tak jsem to asi dal všechno sem, tak tady nemám nic. A ten druhý byl Grunza. To jsem se díval, ještě jsem zarazoval do Grunzy. Takže Grunza Aleš. A tady mám příspěvek na splátky a je to tady s importem z banky. No, takže tady se aspoň ukážeme ten rozdíl. Tady je napsaná ručně nějaká mimořádná a když na tu platbu kliknu, tak oni jenom vím, že to je mimořádná platba v této výši a že mám takovýhle datum přijetí. Když rozkliknu tu, co přišla tím bankovním importem, tak vidím, že tady to přišlo z nějakého účtu, ale tady mám tlačítko detail, na který můžu kliknout a vidím celou tu bankovní transakci. Takže pokud ty platby vznikají importem, tak nejenom, že to je rychlejší, ale máte ještě tu informaci o té platbě a posléze to samozřejmě taky najdete jako platbu na záložce banka, kde se vám objeví řádka té bankovní transakce. Jo, ve složce nebo v záložce banka vidíte to, co jsme naimportovali v rámci importu z banky. Jo, takže tady je to jenom přepis toho, že v bance proběhla nějaká transakce a z ní se potom stal ten zápis, příspěvek na splátky, který je provázaný s tou bankovní transakcí. No, takže v této chvíli je důležitý ještě u toho je, že je zapotřebí, aby tam byly ty správný datum, že tato platba má datum z banky 10.4.24. Vzhledem k tomu, že bychom tady v únoru 26, tak by v rámci rozpočtu nedávalo moc smysl, aby jsme takovouhle platbu asi rozpočítali. Museli bychom si tady zkontrolovat a podívat se, co se s tím děje. Tady na to ještě máme nějaký potenciální změny v distribučním schématu. No a v rámci té banky teda zase jenom zopakuju, banka, nedokončené importy, vyberu si to a podívám se na to. Ještě jsem přeskočil jedno, a to je v rámci banky ta volba historie operací, kde se můžete podívat na všechny
bankovní transakce, které buď to jsou nějakýho data, takže buď si dáte takhle datum a dáte tady vyhledat a on vám to vyhledá, takže já bych tady musel nastavit asi rok 24, abych tady od 2023 jsem dal zlbě, takhle a dám vyhledat, tak vám to vyhledá všechny transakce, které jste v tom daném datumovém rozsahu provedli, naimportovali. Takže když se chcete podívat, sakra, co jsem to naimportoval, a teď si nejste jistý, jestli jste to dali tam nebo onam, tak si nastavíte tady na ten aktuální den, kdy ta transakce proběhla, nebo případně se můžete podívat na ten konkrétní importní soubor, který máte a podívat se, co všechno tady mám za transakce. A teďka já tady vidím všechny ty nespracované, plus tady vidím ještě ty identifikované platby. Tohle to je koukání do historie. Tady nemáte možnost ty platby zařazovat. Tady se jenom podíváte, co se odehrálo, ale pokud to chcete zařazovat, tak buď to přes ty nedokončené importy a najít si ho tam, to znamená, tady si ho kliknu a najdu si ten nedokončený import ze 7.7., nebo jdete přes ten import z banky, kde zpracováváte nějaký konkrétní soubor. Tady se to liší pouze tím, že mám někde složku, ve které očekáváte ty soubory, které přicházejí z banky, máte vybraný formát, ve kterém to z té banky vylejzá, to znamená buď to multicash, nebo ABO, nebo nějaký specifický formát třeba komerční banky. A pak si ten soubor načtete, případně si načtete, to mám v dokumentech, no to myslím, tady načíst ten soubor. A on tu složku nenašel, tak to otevřel dokumenty, tak já si tady pokusím změnit nějakou složku, podívám se třeba na plochu a udělám tady načíst jeden soubor a tady bych si vybral ten importní soubor z banky a nechal bych si ho načíst. On ho projde, zjistí, co v něm všechno je, řekne vám, co našel a rozdělí ho na ty, který nahoře jsou ty, který neví, co jsou zač a dole jsou ty zařazený podle pravidel. Takže potom dojíždíte jenom tyhle ty věci. Já si připravím ještě potom na příště nějaký pěkný importní soubory, aby jsme si to ukázali, jak to probíhá ve velkém množství. Ale z principu je to stejný, jako jsem ukazoval na těch nedokončených platbách. Vytváříte pravidla a ze zhora to přesypáváte dolů. No a tady jsou potom dvě tlačítka na to uložení. Buď to uložíte a zpracujete všechny platby, to je to levý tlačítko, což děláte v situaci, kdybyste něco nahoře nechali a chcete, aby to zpracoval někdo jiný, tak použijete to první tlačítko. Pokud ale zpracujete všechno a ty platby, které nám tady nahoře zůstaly, už nechci dál zpracovávat, tak dáte to druhý tlačítko, že uložíte jenom to, co je dole a ty nahoře, takový ty různý anomálie a věci, tak ty to bude ignorovat, ani si je to nezapamatuje, prostě je to úplně zahodí. Takže to bylo ve stručnosti takhle zopakování té banky. No, my se teďka v těch změnách pracujeme na tom, aby se ta banka promítla víc do toho konkurzu, aby se při zpeněžování a při dalších věcech dala intenzivně používat. Vy teďka možná víte, že pokud jste na těch financích, tak tady pokud máte nějaký příjem, tak si můžete z toho udělat vlastně, nebo takhle v té bance tady, můžete si udělat z té platby, že to můžete zařadit do financí, do příjmů a když jste ve financích nákladech, tak z nějaké nákladové položky můžete vytvořit platební příkaz. No, takže tady, pokud tohle to nepoužíváte, tak zkuste, je to smysluplný tam, kde třeba potřebujete odeslat nějaký peníze z majetkové podstaty a neděláte na to rozpočet v odlužení, ale chcete prostě to jenom vytvořit, tak tady to vám zjednoduší ten export, protože to zase dáte do exportního souboru a odešlete tím standardním způsobem. Tak, povídal jsem 40 minut o bance, už nevím, co bych k tomu teďka ještě dál řekl, takže se zeptám, jestli k tomu případně nemáte nějaký dotaz a jestli se nechcete zeptat ještě na něco dalšího. A příští týden si už budeme ukazovat ty novinky, doufám, které na vás chystáme v té červnové verzi. Takže napište mi do chatu, případně mi řekněte, jestli byste ještě něco potřebovali se dozvědět, případně jestli už taky jste slyšeli nějaký ty nový tajný informace o tom, co se má dít na přezkumu a jak to nahrávat, jestli o tom někdo něco víte. A pokud ne, tak moc děkuji za pozornost, přeju krásný, doufejme, že slunný a nedeštivý víkend, i když
Ono možná by nebylo špatný, kdyby ještě chvilku pršelo, když tak koukám tady na to okolí a budu se těšit v pondělí. Karel, nevím, prozrať. No já jsem povídal jenom o tom, co jsem slyšel, že je to z druhé ruky teda, že se snad ministerstvo vyjádřilo v tom duchu, že by insolvenční správce u přezkumu měl přečíst důvod vzniku každé pohledávky. Co o tom soudíš, o tomhletom požadavku? No, sakra. Určitě by z toho měl pan doktor radost. Tak samozřejmě prošlo to nějakou diskuzí, tak doufejme, že pochopí, že to je nesmyslný požadavek, protože od toho jsou přihlášky a že nic takového chtít nebudou, protože si to neumím představit, kdyby se tohle mělo číst, tak by to byla smrtící záležitost. No, mám stejný názor, ty už nevědí, co by si vymysleli. A já doufám, že to vychází z určitý míry nepochopení toho, co vlastně k čemu ten přezkum je, protože představa, že u přezkumu budu s dlužníkem probírat důvody vzniku pohledávky a něco mu o tom vysvětlovat, je úplně lichá. To by mělo proběhnout v okamžiku, kdy ten dlužník se podívá na to, co tam na něj přišlo a bude se maximálně správce předem ptát nebo posílat nějaký dotazy a ne, že bude se na přezkumu probírat věci, které už dávno mají být úplně vyjasněný a mají být víceméně hotový. Tak, pokud tedy není žádný další dotaz, nebo žádný dotaz obecně, protože ani nebyl jeden, tak dlužníci dobře víc to dluží. Ano. Tak vám děkuji za pozornost. Já teda krom té banky dneska už nemám v plánu nic. Děkuji taky. Přeju krásný víkend a příště už to bude zase o novinkách, takže jsem rád, že vlastně vás nic netrápí, nepotřebujete se na nic zeptat, tak to je úplně ideální stav a přeju krásný den, ať se vám udaří.